Za letních podvečerů se dával kdysi na břehu rybníka Síkovce na Vysočině stařeček Jáchym. Jeho druhé jméno už dnes nikdo nepamatuje. Večer po práci přicházeli velcí i děti a stařeček vyprávěl. Pro každý den měl novou pohádku nebo z brusu nový příběh. Poslechněte si zkazku o májovém otvírání studánek, kterou doprovázel i zpěvy. Tak je to u nás v horách všude. Ta nejmilejší královničkou bude a ověnčí džbán květy, které neduch léčí. Za královnou v průvodu je vždycky odedávna místo pro družičky. Za nimi pak poskakují chlapci prostořecí. Všichni nesou motyky a háky, i lopaty vzali hrábě taky, děvčata pak plnou náruč kvítí. Vyšňořenou královnu si vedou uprostřed svěží jak jaro. Bude jí 14 let. Vítr z lesa vyběhl a jde jí políbiti. Chtěl se dát s nimi do tance. Teď nevětře, veď nás k studánce, která je nejvíc zarmoucená. Vedl je přes trávu, přes kvítí, chtěl by se také z pramene napíti. Po jejich boku stichl jako pěna. Vedl je přes trávu, přes kvítí,
Do půl kruhu obstoupili pramen. Sotva dýchá tolik bláta na něm a do trávy položili rýče, lopaty a misky. Kámen odvalili. Pramen rozpředl se jako kotě. Nechali jej s královničkou o samotě, když do trávy rozprostřela šátek bílý. Pak všichni za ruce se vzali a kolem těch dvou kolo udělali. Ústa k písni našpulili. Studánka ústy královničky odpovídá. Jsem hrubinka opuštěná, voda moje zakalená, zlý mocí čarovný, nedbalý na můj hlas varovný. Tam, kde bylo bahna nejvíce, rýče zabořili, připravili hrabice. Kolik bylo na dně přesmutného kalu. I stružka, která krmí blatouchy a plánky, bije o břeh prudčej jak modř pod jejich spánky, když jí bláto vybrali a rýč zazvonil o čistou skálu. Rmut a bahno z těch kalných vod nesou od břehu 3 kroky na východ. Z rýčů rozhodí je tam, kde nejvíc slunce pálí. Teplo pročistí je, vyžene z nich síly temné, pak se stane z rmutu čistá země, kterou strom i zrno chválí. Viděli jsme tváře, jak se
se zastavila, za všechny květiny pravila. Hovoří dívka držící sasanku. Studánko, lubánko, kde jsi tak dlouho byla, i mě zima soužila. Přišla jsem, abych se z tebe napila, aby z mý kořenky omila, abych pro potěšení byla. Studánka mluví ústy královničky. Vítám tě, sasanko, na břehu, vím, přišla jsi ještě po sněhu. Musel prýt lidopy, i lidé se zemi naberou do nádoby. Jsem čistá, jako země tři letní, byli by bez mě jak na. Královnička poklekla na šátek rozprostřený, ponořila čbánek do stříbrné pěny, pak do všech světa stran vodu vylila. Aby si už byli všichni zdravým jisti, nabrala si hrst loňského listí, za sebe je hodila a k oblakům pravila. Zlý moci zaháním, té moci vyháním, a ty větře odnesi zmráky, co z Bohu nosím. Jakoby studánku za ruce vzali a až do vsi s ní utíkali. Z plného čbánu dali koze ochutnat i ovci májové vody studené z lesního pramene u nás na Síkovci. Tak je to u nás každý rok v máji. Děti studánkám prameny jak srdce zemi otvírají, aby i na horách byla hojnost úrody, aby pramen uživil potoky a řeky, z hlubin vynesl písek měkký a bystřiny jím překlenul na brody. I studánky musí býti v máji čisté, tak jako děti víste, i jim se stýskalo už po jaru.
Nejedna studánka malá se o pramínek bála, aby nezapadl do kalu, do bahna a do kamení, tak jako člověk do soužení. Ani trochu vláhy by v ní nezbylo. Vždyť každá studánka v lese na hladině nebe nese. Kdyby jí nebylo, o zem by se rozbilo. Potkali jsem jeseň, co před ní bylo jar a zim. Z oblohy šlehají plameny jeřabin a cíti žvoni posledního sena. Jako já i všichni vy jste, i stará břiza pokřivená. Vzpomínce jaro a právě jako tenkrát přede mnou chvátá chasatová diva. Já jejíma očima se znovu dívám. Co potom, že jdeme po sněhu a blátě? Ještě plném zimy, jako tenkrát jdu zase s nimi. Co bylo už je dávno pryč. I ve mně leckdy pramen blato zaneslo a zvadle znovu jej hledám a hloubky čistím, třeba mi není už tak do zpěvu. Z těch dědů a babcov vodám písní cestu otvírali, co zde studny robili a pevné plátno tkali. Z nich jsem a vracím se k ním znova.
to na tom, že jejich dny jsou nenávratně pryč. Z ruky do ruky si podáváme těžký klíč.